Ahoj všichni, tady Kovy. Pokud byste to ještě neviděli, mám velmi zvláštní práci. Jsem režisér, scenárista, střihač, zvukař, osvětlovač, dabér, grafik, špatný herec a tvůrce videí na internetu. Chtěl jsi říct youtuber? No, tak by se to taky dalo říct. Režisér, ale... herec? Teď nejseš nic jinýho než internetový kašpar. Tak to samozřejmě tak... Za ty dlouhé roky, co YouTube dělám, můj život prošel dost zajímavou proměnou. Tak třeba už jenom samotné představování. Když jsem před 3 lety někomu řekl, že jsem YouTuber, vypadalo to asi takhle. Kromě tenisu máš nějaký další zálohy? No, jsem YouTuber. Jo... Co je to YouTuber? To jsem ale netušil, že za pár let to bude mnohem horší. Že to bude vypadat třeba takhle. A tak jsem si nechala udělat takovýhle účes. No, hele, co ty vůbec děláš? No, jsem YouTuber. Ne, bože, ne, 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 YouTubeři jsou všude, pořád všude, sami YouTuber. Já už se bojím doma otevřít skříň, aby na mě nevyskočil nějaký YouTuber. Nebo takhle. A jsem YouTuber. Chudáčku, to musí být hrozné žít s takovýmhle postižením. Ne, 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 YouTuber znamená, že dělám videa ale, na... Ale teď já vím, teď říkám. Nebo nedej bože takhle. A taky mě baví dělat videa na YouTube, že jsem YouTuber, ale to... Budu dělat, že jsem to jako nevěděla, že jsem se tě nezeptala účelně, že jo. Můžu tě pozvat třeba na panáka, nebo tak. Často od YouTuberů slyším, že tomu, co dělají, nerozumí jejich rodiče, nerozumí tomu ani jejich prarodiče. To naštěstí nikdy nebyl můj případ. Když jsem byl v Americe, rodiče si dokonce stáhli Snapchat a začali ho používat a třeba babička ocenila cestovní videa, protože má cestování moc ráda. Prostě idylka. Ale dovedu si představit, že u začínajících YouTuberů, jejichž rodiče se moc neorientují na internetu, to může být často dost velký problém. U nového videa a dneska si zkusíme zahrát na... Mámo! Náš mladý už si zase mluví pro sebe. Tak mám volat tu záchranku, nebo co mám dělat teď? To není normální to. Já s ním promluvím. Po 10 minutách. Víš, mami, já bych chtěl být YouTuber. Tato, tato, náš mladý chce prodávat drogy, tato. Ale ne, dealer, YouTuber, mami. Že bych natáčel videa na internet. Videa na inter... Tato, tato, zbuď se už sakra. Náš mladý mi právě řekl, že chce být pornoherec. A nech mladý obejdi. Pořád lepší, než aby byl YouTuber. O, to je pravda. Počkej, neříkal jsi teď to slovo na ju? YouTube se stal samozřejmě i marketingovým nástrojem. A jak dojde na peníze, mnozí YouTubeři zapomenou na slovo ne a dělají reklamu úplně na cokoliv. Já ti jen říkám, že bys měl víc zvažovat, do jaký spolupráce jdeš a jakou odmítáš, ale třeba tady jo. Firma, která vyrábí kapesníky ve tvaru České republiky, tohle je zrovna jedna z těch věcí, kterou bys měl dost důrazně... Beru. Dobře, dobře. O týden později. Měl by zájem o reklamu na jejich záchodové místě. Beru. O další týden později. Reklama na tekutá mýdla s aromatem tchoře. Beru. Nechceš si to aspoň Po dalším týdnu. Reklamní video na dámské vložky. Beru. Celé to video by bylo jenom o vložkách. Pohodě. 30 minut. No. A musíš si je ve videu i aplikovat. Jo. A nic ti za to nezaplatí, nic. Beru. U nás je to s příjmy bohužel trošku komplikovanější. Zatímco v zahraničí můžou i menší YouTubeři s menšími čísly ukončit práci a vrhnout se na YouTube full time, dát do toho všechno, protože to tam vynáší mnohem víc, u nás se YouTubem uživí vlastně jenom pár YouTuberů. Navíc drtivá většina z nás studuje, takže se YouTubeři nemůžou věnovat natáčení naplno. A podle toho to pak taky vypadá. Málo přípravy, mizivý přínos společnosti a taky demotivace, když vidíte, jak nekvalitní videa můžou být mnohonásobně sledovanější než ta vaše. Příklad. Začínající YouTuber udělá promyšlené video o nějakém tématu, na kterém stráví třeba i 30 hodin. Versus jiný YouTuber, který udělá video z fleku, pojmenuje ho kozy na snapu a stráví na něm 2 hodiny. A teď si tipněte, které z těchto 2 videí bude mít víc zhlédnutí, když ti 2 YouTubeři budou mít podobně odběratelů. Samozřejmě. Proto spoustě začínajících YouTuberů opakuju tuhle věc. Však nejde jen o čísla, ale i o to, kdo se kouká a kdo si všimne.
A věřte mi, to, jestli s videem strávíte 3 nebo 30 hodin, je zatraceně dobře poznat. Tolik k mému YouTube manifestu. Všimla si nás také tradiční média, jako rádia, televize, noviny, časopisy, které konečně po několika letech pochopili, proč už je mezi 10 až 20 lety nikdo nesleduje, neposlouchá ani nečte a kam všichni ty lidé odešli. Na YouTube. Klasický článek o youtuberech vypadá asi takhle. Prachy, humus, smilstvo, odpornost, fuj, fuj, fuj. Víte, na co koukají vaše děti? Odeslat. Miluji svoji práci. Ale na druhou stranu jsem dělal i spoustu skvělých rozhovorů, kde to brali seriózně, vážně a bylo to spíš takové představování YouTube starším generacím, což bylo fajn. No a na závěr se smířit s tím, že jako youtuberovi se vám začne stávat tohle. Takže si v dnešním videu rozebereme té... Jsou všude. Já to věděla. Ach jo, youtubeři, znáte ten pocit, když vás někdo vyruší ve skříni. A to je pro tohleto video všechno. Pokud se vám líbilo, určitě nezapomeňte na like, pokud neodebíráte, přidejte odběr, sledujte mě na sociálních sítích a... Ano, tuhle větu už jsem jako youtuber řekl asi 1000krát, ale je to součást mojí práce. Tak zas příští neděli. Ahoj! Ahoj všichni, on tam má určitě nějakou ženskou, víc ženskou, i když to...